Dobrý den, ráda bych vám ukázala, jak si koupíme, pokud máme v balanci aspoň $5. Já už jsem si před chvilkou nakoupila, tady vám ukážu, takže dějiny tady, nákup. Tak, tady který dny jsou balíčky koupený, takže dneska jsem balíček koupila. Teprve potom jsem se rozhodla, že natočím tohle videjko kraťonky. Takže jdu zpátky. Pokud mám teda tady aspoň $5, tak kliknu koupit balíčky. Tady se píše množství, takže 1. A pokud teda máme na účtu tady, tak rozklikneme a klikneme na hlavní balans. A teď vybereme typ. Máme 3, mini za 5, střední za 25, milionář za $50. Takže dáme mini a nákup. A mě to píše, že nemám dostatek. Jo, takže vám to tady napíše, že jste úspěšně zakoupili balíček. Takže jdu zpátky. A ten balíček, který jste koupili, tak se vám ukáže tady. A taky tady, jak už jsem říkala. Znovu. Tady je celá historie vašich nákupů, ať buď z balance nebo z peněženek. Takže to je všechno a těším se příště. Ahoj.